Centrum současného umění DOX zahájilo ve světové premiéře mezinárodní putovní výstavu This Place, toto místo, která představí portrét Izraele a západního břehu Jordánu prostřednictvím snímků 12 světových fotografů. Mezi vystavujícími umělci, kteří stvárňují tuto oblast konfliktů, z něhož každý vytvořil zásadní osobní výpověď, se představují jména, jako je Josef Koudelka, Frederick Brenner, Thomas Trout, Fazal Sheikh nebo Jeff Wall a další. Ředitel DOXu Leoš Válka nám tento jedinečný projekt, který bude putovat po všech kontinentech, představí. Displays je vlastně výstava o velmi dramatické místě, je to místo Izraele a západního břehu Jordánu. Je to místo, kde 12 světových fotografů strávilo hodně měsíců, každý zvlášť, každý podle svého uvážení, každý bral svůj vlastní příběh a těch 12 příběhů je tady vystaveno a tato výstava je zajímavá hlavně tím, že se podařilo dostat 12 opravdu hvězd, světových hvězd, proslulých fotografů na jednu výstavu, na jedno místo a ti všichni jsou dneska tady a my jsme tomu hrozně rádi, protože hlavně dneska je taková výstava asi hodně důležitá. Tato výstava je taky zajímavá tím, že celý projekt, který nastartoval asi před 6 lety, je iniciativou jednoho člověka, rovněž známého fotografa, velmi dobrého fotografa, pana Brennera. Pan Brenner vlastně celý ten projekt nejenže ho inicioval, ale vlastně doprovázel všechny fotografy do Izraele, protože to je místo, které velmi dobře zná a umožnil vlastně to, že ten projekt funguje hned na několika úrovních. Není to jenom ten fotografie jako médium, ten dokument, ale vlastně ta skutečnost, že tito lidé měli vůbec chuť se angažovat v takovémhle projektu, je sám o sobě zázrak.